Oh, jeez. Thank you.
jet track. Nevidím cíl.
Zdravím, nazdar. Vítaj na streame. Je to v základných módoch od vodka, podsvietenie. Baby o mod pak, keď ideš tam, tak tam to je. To je od... Proste podľa mňa externá spoločnosť, ktorá robí prevod. Nazdar, Power. Nazdar. Čo, nehrajete od rady, vy? To ide. Prosím tě, Nikolas, já tě blbě slyším, vole, nevím proč. Já taky když nevím. Tak, vole, když tak, prosím tě, vole, víš, nebo něco, ne, já tě blbě slyším. Co mi nadáváš do volu? Co? Co mi nadáváš do volu? Petri, za tým je týma, ako počuješ, dobre? Ja, dobre, no. No, tak Pavel niekde bude chyba u teba. Lebo všetci ma počujú dobre inač. Ja som to neprestavoval. Jo? Máš úplne na 100% hlasovou komunikáciu, Pavel? Nevím, proč mi tam ten smajlík furt skáče, sakra. A bez toho smajlíka, vlastne to HTP tam nemusí byť, stačí keď dáte www a to už nájdete. Tak co, Power, máš lidi, nebo nemáš? Nemá, protože klan je smrdlavý, víš? Nikdo nechce dojít. Já vím, jaký šek... Co říkal? Já vím, že je to těžký, protože je to skoro všude v klanech. A ještě je skoro, je jenom půl pátý, takže... Ale víš, jak ono se domluvalo prostě jako na půl patou, jo, hej? Že prostě, že složíme odřad, hej? No tak jako moc to nevypadá zatím. No ale však je vás tam jináč, ještě krom tebe jsou tam... A Petri zotal ještě 7 lidí, či ne, 5, promiň, 5. Tak kde jsou? Mami vynadat, každému pošlu správu. A mazej do odzadu, lebo zítra nehraješ.
Ahoj, jakože Dimetron, 95 lidí vítej. je v klanu a Dávim. Není a není prostě ne, nejsou ochotní dojít. Ta to nemůžu. No jo, Pavel, ty jsi výkoněk a tohle musíte nějak řešit s velitelem a pokud nehrajou odzady, na co vám v klanu? Na nic. Vy prostě nepotřebujete takovýhle hráče. To není jeho klanu, je klastupce. Náš ten, náš vedoucí je to. Velitel. Cože? Velitel. Já když tak jenom zastupuju, hej, jako nejsem jako velitel, hej. Já vím, že nejsem, že jsi výkonňák, ale tak jenom, to jenom je... Jenom prostě zastupuju, hej, protože... A kdo je velitel? Když tady není, tak prostě zastupuju. A kdo je velitel? Pavere, kdo je velitel? Kolbulic. Mhm. Zdravím, zdravím. Vaši vítejte. Čus, čus, Noro, hej, čau, čau, Noro. Normálně jim napíš tam odzad povinný 16:30 a hotovo. Králiček kvásek. Ten králiček se kvasí? Škoda, že to neudělali jak Timovka, že bych mohl pozvat i já. Jako došel a odešel a hotovo? Dobrý. To neznamená, že to nemá cenu asi. No to je jedno, ale aspoň něco řeknu nebo napíšu. Chlapci, Paver, tvrdou ruku třeba. Co? Tvrdou ruku je potřeba na ně. Jo, mě to vykládá, já jsem jenom zástupce, vole, já nevím, kde je Maťo, víš jak. To je jedno, ale jsi výkonňák. Já se nebudu nervovat, vole, jako chápeš, já prostě pohody, zvířák. Jo, ček, já jsem to zažil, ale... Jo, hej, jako já mu to potom nahlásím a on zase bude, jo, počkej, to oni zase dostanou zmrdaný, uvidíš, to jako, neboj se, že by nedostali zmrdaný, to jako. Jo, ale poslouchej, ty jsi bral toho výkonňáka s tím, že... Prostě budeš to řešit taky, protože já vím, že to je těžké, já jsem to zažil, ale... Ale o co se snažím, hej? No, ale prostě když řekne výkoňák, že jede se, tak tam nesmí ani on nikdo pípnout a jede okamžitě. Tak to já jsem jako už napsal, víš jak, a prostě mají to respektovat, víš jak, a jestli ne, tak... Bude zlé a budou se vyjazovat, mě to je jedno. No dobrý. Tak nevím, uděláme chatu nebo co? Nebo počkáme? Protože já streamuju a tu one vidí. Něco, nějakou hru. Petrizo, co myslíš? Co já? No dáme chatu s Paverem nebo co? Tak já nevím, on chce čekat. On chce čekat, jo. To porostou i fialky už potom, ne na jara.
Zdravím Softík, ahoj, víte, na streame. Čo ste na streame, teraz nový sa pozriem na tie bodíky. Pretože každý, kto je na streame, tak samozrejme pozeraním získava body a pointy takzvané a... Neviem to zatiaľ tak úplne vyriešiť, že si to viete pozrieť, aspoň... Myslím, že nie. Á, ja som není prihlásený. Vyskúšam to pozrieť. A ukázať vlastne, že jak to je. Ale Pazíček je SOP 17, Pazíček si tady, nejsi? Vlastne, že jak to je. Ale ti to prdele. Ale Pazíček je SOP 17, Pazíček si tady, nejsi? Vlastne, že... Když se slyším v tom, tak mi to je takový úplně, že co to je, vole. Počkej, dáme tohle, give, jak to máme. Ne, ne, ne. Už dáme. Nazdarko, co to máš za tým, prosím tě, že to porádně vytřískej tam. Zdár, Maťo, prosím tě, hodím tě nahoru a na to nemám nerva. Vytřískaj to tam, však to je katastrofa. Že by bet? Neviem, pod nejakým príkazom som to mal a ukázal proste, že koľko kto má bodov už nazbieraných, že ktorej tam je 5 stupňov. Ale počím. Ako môžem spustiť aj ruletu. Keď vás bolo aspoň 10, ale... No, uvidíme. No, ide o to, že keď zbierať tie body a podľa bodov koncom vlastne... Keď je v sobotu vlastne, bude... Ďakujem. Za follow, veľmi si to vážim, ďakujem. Ariček, veľmi pekne ďakujem ešte raz. A bude sa vyhodnocovať a proste dostanete hru. To som chcel vlastne tým všetkým povedať, som dneska zakoktaný pomaly, strašne. Jej, no, musím ísť hrať, sorry. Pardon, niečo som riešil ešte, kolby. Kolby, palicu na nich, čo nechodia do odradu. A viem, ty už nemáš na to nervy. Akú hru? Môžeš si vybrať. Buď FPS-ko, alebo závodnú, alebo RPG-čko. Podľa toho vyberám.
No a potom tu mám ešte jednu figurku z Warcrafta. Neviem, keby mal niekto záujem, tak to bude len... Dám nejakú otázku a... Kto najrychlejšie odpovie, tak pošlem. Je to z edície, ktorá proste bolo vydaných, ja neviem, 1000 kusov alebo 2000 po celom svete. Už si to nepamätám. Ale Warcraft už tak ľudí toľko nehraje. Malé uvidíme. Dúfam, že video ide dobre, že počujete aj zvuky hry. Koby, počúvam. Nikto nič? Prečo nemáte tu veliteľa, jo? Ťa vieču, ale nič nehovorí. To mňa tady je. No, už keď sme v meste, tak neviem, či mám význam sa vracať. No, dobre, tak poďme mesto. Dobre, dohodnime si, kto bude veliť ďalšiu bitku, jo? No, treba sa dohodnúť, dohodnite sa, že kto tam bude veliť. Neviem, Koby ešte ani mi neodpovedal, možno má niečo s mikrofónom asi. Pomožte mi, nevrátil som sa. Ne, Maťo bude po bitve, vole, resetovať hru, hej. Takže Haber, sa Haber. Tá komunikácia, takže... Haber, pomôž mi, prosím te. Ale úplne všechno, hej. Nevrátil som sa, pomôžte mi. To, lebo už jedú tanky. Tak to mám problém. Okej, teďka už jo ne. Haha, to vřití. No ty vole. Oši, pojďte sem na druhou stranu. Abo je teda to ičko, kašlete na nás. Kašli na mne, utíkej onem. Stejně si sundaj. Od té druhé strany výpové. To je neskutočné. To môžem len ja urobiť, dokázať. Ty hňupe. Tajpík. Čo myslel, že to hojko tam dáte a ono. Warof Tank Blitz, že či je novšia verzia? Počul som, že hej, teda aspoň som to iba počul. Počkaj, môžem sa ti nie na to pozrieť. Momentík. Koby mu to padlo, preto tu není. Počkáme na ňo. Hneď sa ti na to pozriem, že jak to je vlastne. Ale do prčíc.
Myslím, tam, že je tam, áno. Vyzerá to, že novšie a teda upgrade tam bol. Spom to píšu, ale tam by som sa musel naozaj. Počuť, teda mám dám. Počujeme, hvala Bohu. Dík. Ja si... Dobre, Softik 17... Softik 17, dúfam, že stačí takáto odpoveď. Nikoláš, ale nemám bohviakú náladu, hej, lebo som práve po spánku. Dobre, však tak... Daj iného velíček, nemusíš veliť ty. Mám na to určeného človeka, ale to je, jak sa hovorí, krajná záloha, hej? Ale pozri sa, opýtaj sa oného Pavera, že jak dlho som tu čakal. Vidíš to? Pretože ťa mám rád. No to mi je jasné. No teraz som sa prevrátil, takže bolo to naprd a tam by šli chrániť chalani a aj tam zostali traje. Ale ja som myslel, že to Ojko dáte. Ako sa môžeš so Štranákom prevrátiť? Mi povedz do piče. Mariáš, každým aj nemožne, čo ma nepoznáš? Ja si čo, hej, zabudol som. Minule si zobral hevinu a tým bokom. Veru. Bacha na mňa, chlapci, ja som bol vychovaný ako kaskader. Čo, ťa vychovali obrátenia, alebo ťa vychovali do hlavou? Nie, ulica ma vychovala. Alebo jak sa slušne hovorí, dal som si do nosa, ale to je stíham. Neviem, nepochopil som to úplne tvoj tým, ale dobre, zasmiem sa. Dať si do nosa, myslím tak, že vypiješ alkohol, opiješ sa na durch a jednoducho nestíhaš, to znamená, chodíš na široko, ako keby si práve išiel sa posrať. Aj, nie, to nie. Lebo v dnešnej dobe, keď povieš, že dať si do nosa, tak vieš, už to berú inač. Jo, takže urobíme to následovne. Škodovka a Štrmach si to pekne odserú, ty pôjdu do stredu. Ďakujem. Rudy, Jumbo, Cromwell, jedno HTčko. Vy všetci si to zoberete mestom a ja ostanem pri základne pri zmenu do zálohy, jo? Keď to bude čisto pomerne, tak vtedy zvyšarujem za vám pomôcť, hej? Ani počkej, ani budú tu. Neboj sa, ja to nasvietím, ja mám dlhý spot. Kurva, svietím! Takže tu máme Typika. Už ti idem na pomoc. Na druhej strane boli. Díky. Dobre, to je potreba. Aby ťa one nehali trošku, no. Dobre, Petrizo, idem tam po nich s tebou.
To je, dobre, už len... tam máš len jedného. Na mňa mierí. Na mňa mierí. Ičil mi optiku, ten Andráš. Ja ho dokončí. No, to už ma aj dokončilo Arele. Bacha. Arolečko je na onom, na pravej strane. On na balkone bude. Aj. Aričku, utíkej. Stiahni to s tým zasraným škol... No. S tým zásobníkom trošku cúmi, ja ti idem pomôcť. No. A hoši, čo ste vzadu, skúste na toho težáka. Všetci. Tu sú všetci. Máš nálety? Nemáš? To je, máte to na svete, musíte to stývať. A je to v žití. Sávno... To veľmi rozdielujete, musíte ich... No, to trošku ste sa porozhadzovali tam. Nešli ste úplne tak, jak vám veliteľ povedal. Bacha, ide k tebe Kolby, rovno pred tebou. Kolby, Kolás. Tam je pred tebou, vidíš ho? Jeden aj druhý. No Jakube, to budeš mne ťažký. Nestúj tam na Čikcovej, alebo niekde sa pohybuj. No Dobrý. Skús mu ešte jednu dáť. Škoda, nevadí. Škoda. Pohode softík, na začo. Rád pomôžem, poradím aj čo sa týka hardwareu a tak ďalej, ale týmto softwareu. Čo sa týka hier, bo však mám stránku, tam si môžete pozrieť, tam dávam väčšinou z Eurogameru všetko. A utiekol. Andráš jeden. Ahoj. Čau, tík. Otíku, prosím ťa, zober tam ojíčko, ak máš. A ty čo máte ojíčka, káve dvojky, nasolte ich hneď. A mám tam dát houfnici, nebo? Houfnici. Jo, okej. Môže byť aj to? A otíku, nepiju štuku žalku. Protestujem proti stíhačom. Na to mám patent iba ja. Ja mám na to dva znaky. Dobre, zovereš to, ale chcem tam vidieť na strane minimálne 1500. Dobre.
2000. Nie, 1500, lebo po 440 to už dáva, nie po 700. Zmrazili mu dymič. Ja viem. Ja som ho predal. Nikolás, ty si môžeš kľudne nechať toho Štramáka, aj, takže daj si Jánu. Aj prepač, zabudol som. Nejak mi to mrzne v mozgu. Nevádaj, pohodia. Ale mohol by si tej zasrstej mašine povedať, že halo, zobud sa. Asi, poviem, tam hodí potom ona tajpa. Máte radi pixle mixle? Robím reklamy. Takže klasika, bránime, hej, a bránime okolo tých hangárov, jak je náš kep. Ja idem pod most, tuto, aby som si vedel. Predlajs, ty ideš pekne cez vodu. Cez vodu, pod most. Tam sa pekne postavíš, tam budeš ako obetný baránok s Cromwellom. Na kraji, vo vode? Áno, prídeš cez vodu a hneď tam sa postavíš. Sučko bude snajpriť nad vama. Ja si zoberiem hangáre a zoberiem si jednotku líniu. No ale keď som pri moste, viem nasvietiť, kde je moje. Tuto stranu potom. Dobre, ako chceš. Foto, ty zastal tuto za dynou, hej? Za touto. Choď prvý. Dej, ja chci tady k tomu stromečku. Přes ten stromeček uvidím na druhou stranu a tam bych nesklopil asi budeč. Ja sám. Ja svietím z mesta, hej, bacha. Je tam jeden tank. A já jsem ještě nesvítil. Ani já. Je možný, že budou kempy taky, jako víš co. No, že nějaký dvaja jsou v meste a ostatní tam. Nevadí, uvidíme, však máme čas. Jeden tank. Ja ju idem. Dva tanky. Tu je. Jeden. Po ňom. Je po ňom. Poškodil mi dielo hajzlík. Neviem, klid, nálety si dostal. To sa nepočíta v tom prípade. Ne nálety, ja všetci vyplím, no moje som dostal sústre od všetkých. Čo je, komplet všetci sú v meste. Ne. Takže otáča to Pavel a otáča to Otto. Hej, ja to zoberiem. Kto je mierite, nikto není. To idú, tady to všetci. Piči, ale nestih do mňa, že on mi zajel. Á, ja mám cez 1000 nastrieľané. Normálne mu odpálil kopuli. Oši, vrátte se. Mesta. A jenom brante. No, koho by skús? Aby sa na ne moc ako nehrnul, radšej prihrú sem nahoru, to jo.
Koby, tam si dosť na rane. Jasné, s Goldama, prečo nie, idete mi do piči, čuráci, pojebaní. Aby vás mater ugrilovala. To je pekné. To zaujímavé, zaujímavé taká grilovačka. Sorry, ale mám blbý deň. Nevadí, pohľa. Ja mám zarobené tak či tak, takže... Klídek, jo, klídek. Jasný, nohy v teple. Ať přijdou. To je 34, Ojko máží na ranu. Já jsem ještě nesvítil jako. Ale už svítíš, už svítíš. Pohlej, pohlej. To jenom si to jenom. Ten tygr do píči, ten tygr, tyjo. Už vidím. Pěkný. Sedu vteřin. Power, stáhni si trošku, power. Jedna. Nice. Pojď to, pojď. O to, ty můžeš s tím... Já nabíjím ještě, ty vole, já nabíjím. Já nabíjím ještě taky, no. 8. Dobrý. Power, stáhni se trošku, nějak... Nemůžeš už, co? Pojď, Mata. Pěkná rána. Pavr, skúš to dokončit. Au. Jeďte na ně. Mata, jeďte. Jeďte. Pavr, ty zůstaň. Vystřelej. Pěkný Pavr, dobrý. Výborně. A 39 čistého. Pekná. Já mám 30 čistého. A no. Já 27, a nemám premiák. Oby, já si budeš muset zrušit toho stíhača. Ak si dostal čistý soustrel... No. Tak to nemůže, no, tak ho sundali o to. Bude ještě šanci s tím stíhačem, ne? Tak dej mu ještě šanci, no. A ještě jednu, ale jak to posere, tak má smolu. A bacha, upozorňuje teraz veľmi power, dve bitky, hej, osobný dôvod mám na to. Hej, nemôžem. Toto zostáva aj netreba veľiť, že to sa bude kempiť. Dajte mu možnosť, no. Thank you.
Opaver, posloucháme. No, takže, vole, asi to vememe městem. Takže pojedeme všichni městem, ne? Já jedu s tebou. Tak pojď, no. Prostě, hej, dáme takhle. Kam si mi zmizel? Už večer ne, krk mě stopil. Byl dobrý. Ale tak já jsem to nejprve jakože to. Petrizo, ukáž, co tam je. Chceš mi hned za prdení, ne? Asi jsi zelenou, ne, lajno, ne? Už jsem vepředu. Ne. Nebo tam budou kempy. Víš, jak vole, Peťo, veď na... Ti, co jsou tam nevýjíždí, ať tam nevýjíždí, dokud tam nebudou všichni, víš co? Je to někdo, ale naspátek. Obychod naspäť, keď můžeš. Poďte, jak to nazad. Petrizo, ja ťa zakriem. Počuli sme, vede. Petrizo, ja ťa... Kurník. Chovaj sa tak za mňa, aby ťa nebolo vidieť. Poď, no porde, poď. Jo. Počkej, nabijím. Ty vole, ďalej, poď, ja ti věřím. Nabijím, počkej. Už idem. Dej. Detraktiv. Dobré. Výborně o to. No ale to stejně hovno platný, víš co. Není. Kurva, já moc inkne, to pojebane pácí, do piči. Dostali nás. Já jsem se tam postavil, aby si to nedostával toľko. To bylo na piču plán, vole, sorry, já se omlouvám. Ne, nebylo to zle, jako zle, jako Tam, Dobre, Kobe, môžem poprosiť o 3-4 minútky. Dáš mi? Hej, cigo, chod. Ďakujem. Momentiček. Jak to len naletí, ne? No, kdyby sme teď ty nálety, tak to mohl schodiť a třeba by sme to vyhrali. Ani...
Jsem tu. Ještě se pozrem. Pajkvente, nechceš kluč na stream? Hej, tak těžáci pojedou nahoru k tej nahoru k tomu hradu. Napiš mi, daj vědět. A vole, no tak... Drž hubu, vole, to je jedno, hej. A jinak STVRko, vole, s 85kou, s Cromwellem pojedou nahoru, hej. To drž hubu znamenalo pre Cromwella, jasné, aby si věděli, narážka. Lebo je aj na Skype a je aj přes hlasovku. No, takže středáci nahoru a my pojedeme s těžákama. No, počuva jedného asi Cromwella by si mal poslat tady to, ať to tu spotí. Tak to tam budeme nastřelovat. Teraz máme s Cromwellom. Ty řekneš nahoru, musíš vždycky bliknout, já nevím kam nahoru, nahoru se dá jít všude. Počkej, s tím Cromwellem blikaj tento kopec, jo? Jasný, hej, už jsem ho tam poslal, v pohodě. Jo, tam nahoru, hej, tam nahoru. Jo, chápu, řekni někdy, lineou, alebo tak, alebo blikni. Martičko, jak se máš, Martičko? Tady máte všichni.
Ale nahoru bych moc úplně nejezdil. Počkáme si tady. Oši, vy můžete jít z levé strany, těžáci. Tak, ahoj. Hoží, hoží má panenko. Jo, čem mi jo. Tak to je chudá. Dej to, or, to Arl, vole, s Ovičkem a stopadžina bude určitě na balkoně, hej, jako to. A to si mě nasral, Kromveliku. No tak pojď si mojí pohled. Rudy je na treku, jo? Máš na treku. Tak na. Máš. Na jeden náboj hodej. Bože, se tak trochu ten soustřel, ne? Jako víš, jak... Já nabijím, bohužel. Musíš ho dotáhnout, ty. Jo. Ty jo, dobráku. Aríček, zkus ho dať. O, ty ho vidíš. Jo, 5 sekund. Marta, počkej si, nech ho tam, dobrý. Tak ta šance se vyplatila. Ty vole, ještě že jsou křivý, hoši. No. Ne, to mi taky něco. Marta, možná nech ho, ty se... To ovičko chybím všadě, pohodě. Marta, bum a stáhni se. Škoda. No Marta, můžeš, dobrý. Pěkně hoši. O, easy. A nedá zarobit. Zarobit v odradoch. Konátku. Ale kluci, já budu se dát poslední a musím skončit, jo? Já to plíme. Nemusíš, jo? Chceš. Já rozumíme. Počkáš se mnou a... Dobrý. Já skočím dvě dne a zlovíš pivo. Ty večeře. Jasný. Na to. Tak, jo? Tak ale si peníze jdou rovnou. Dobrý, rozvělte to. To mě pohromadě, jo? Jednoduchá věc. Herina, my pojďeme přes mažinu. Hezká reče do rečíku. Co má? Doufám, že mám 10 korun.
Oto, počkaj. Rohelík nech ide na stred, ja pôjdem sem, tuto nastrelím, vychoďte cez bažinu. Neskáč do toho, když velí kouby, lebo není rozumět. Svatá panna Orleánska. Musel som to urobiť jednoducho a rázne. Hovorí sa tomu zakázanie hlasovej komunikácie, prítomnosti. Áno. No. Svítim. Tak zhasni. Aspoň kúsok sviece. Hej, skoro všichni jedu do mesta. Sypali mne 4 najmiň. Takže nikto sa dole nehne? Všetci... Jenom tady a vrátiť sa. Áno, tak dva jedu sam. Kaká tu hni? Všetci sa postavíme tam s tými ďadákmi. Ja ti udelám barikádu. Už to začína. Peti, tu nás sú traja. Tu je ešte jeden vzadu. Ostatní idú mesto, jo? Čiže... Tu si počkajte na to rohu. S tým mesterkom na seri, chod do kepu, jo? Kurva, dá, ty vole, nestih sa mal. Nedám sa vrátiť, Kobe? Nie. Ty krásu na lety sem přelítli. Vieme, že sme to ví, takže preto som ti povedal nie. Couvej, Pavre, couvej, snad to nás vyjedou, čo? Schovej mne, kurva, ne? Ja neviem. Ste v píči už, ja nabijím ešte v tvere a hodne dlouho. Tam neschodím, to je v píči, ja sa tam nedostanu, ty mňa umlátej. No, to nešlo už nic. Tak se tu mějte, kluci, ahoj. Čau. Aspoň to prežiješ, máš to pohode. Tyjo. Nejsem si istý, či sa nikto nevráti. Radšej sa... Ale čakaj ich odtade. A už nestíha. Tyha. To ešte ťa snažil vylákať, čuráci. Ale nestíha ma. Kozeň, zdali to, idú po mne. Poď, zabije všetkých. A z každému jednému je Amoliek a máš to. Poď zabij jedného! Ale že? Ten sa nedal. Ale je tam! Je tam jeden kill. 2 killy! Čo sekáš ty kokos? Nesekaj. Čo tu sekáš, ak to je v pohode? Všetci stredné a ľahké tanky si dajte. Nazdar, už nemáš fleka. Vieš čo, možno áno.
ty pana, prosím ťa. Dík. Jasné, vieš, že ja s iným nejazdím. No to mi je jasné. Keď si taký lenivý, si zaobstará ďalší tank. To je moja láska. Lenivosť tebe kvíkne, len to nechceš priznať. Ale kdeže? Otázka, máš hevinu? Šestkovú. Nemáš. To znamená, že máš lenivosť. Ale ruské. Takže urobíme to takto. Všetky tie rýchle tanky vybehnú na kopec a tie smradu rozstrieľajú. Ja ich skúsim vyplašiť a zdialiť od kepu, jasné? No ale ja by som chcel radšej s tebou, ja nejsem až tak rýchly. Nikola zostreľuje, hej? Hrá sa ako sniper, poď so mnou. Ale že niečo trafíte do frasa. Neboj sa trafiť. Ja určite, ty vole. V jednej mape som trafil tak, že trikrát po sebe jednu tej 3485, že jednoducho si povedal do piči, čo to má byť. Nikolás, poď, ideme im cez vodu, dozadu. No, tiež sorry. Som nad tým premýšľal. A nejdeme radšej cez maják, odtiaľ môžeme z vrchu strieľať. Ne. Ja im chcem ísť zo spodu, aby nás nevideli, vieš, a chcem ich dostať na opatky. No, práve, že tam nás uvidia, Cromwell nás hneď uvidí. Ale nevadí, skúsime tu KV2. Oši, držte ten kopec. Hej, bacha záda, no? Na kopec je z naší strany. KV2. Mám ísť po nej? Áno, choď, ja im pomôžem dozadu, jo? OK. Upízlaj ho, prosím ťa, to máš na zásobník, 400 dáš na zásobník. Chlapi, toto nechápeme, jak ste mohli dojebať. No na tom kopci ste sa mali ako kliť, fakt, to nechápem. Toto nie. Fakt nechápem do piči, však sme vyhrávali 6, či koľko, 7, 5. No. Nechápem, jak si to mohol dojebať. No ja sa pozriem, koľko máš nastreľané, kamaráde. Kto? No ty. Ja? OK, tak sa koukni. Lebo to ste tam dokurvili na tom kopci. Tam sústro má byť a... Hej, ty si bol taký na kopci. No však áno, ale ja som tam aj dačo porobil. No, ja taky. Je na teba z vrchu, Kolby. Ja viem, ja ho lákam, že nech ide na mňa. No poď, už je dole. Ty vole! No.
Nedal tiež na ranu. Ale ja tam nebol ani. Keď mi Kalec Vojko dal Goldovým hečko, tak sa nedivím, že nedám nič, vieš. No ale ešte sa čudujem, že pak, že KV dvojka na ranu aj mňa dala, keď tak ešte ojičko nepoviem, ale toto spredu na ranu. Aj počkaj, sorry chlapci, musím ísť do odradu. Ďakujem. Dobre, chod do klanového. Nazdar, Pablešku banku, môžu? A vás dám je klásku. Ahoj. Fakt budeme povedať. Jako? Hele, Nikolasi, jsi u nás zpátky, ale mělo to nějaký určitý, pravidla. Předevčírem, já vím, za Šakalem. Šakal mě nezajímá, co ti řek. To, on je bojovej. Pavel mi taky říkal. Jo, funguje to trošku jinak, jenom bych tě chtěl upozornit, že v klanu si zpátky a pokud nebudeš poslouchat bojový důstojníky, nejenom ty, je to i pro všechny hráče, tak prostě třikrát napomenutí, pak se letí, jenom aby si s tím byl smízený, jenom jo, že když třeba v odzadech pojedeš jinam než tízek nebojový důstojník, třikrát tě nahlásí, po čtvrtý už nebudeš mít možnost, jenom abys to viděl i z naší strany, jakoby zvedený. Jo, jasně, rozumím tomu. A pak je další ještě jedna věc, taková trošku v dobu povinnou, to tě asi učit nemusím, že se máš zúčastňovat. A pokud v odzadu budeš nějak hodně sprostej, nebo budeš dělat nějaký píčoviny, bojový důstojník, mám pravomoc tě z odzadu vyhodit. Ne z klanu, ale z toho, momentálně z toho odzadu. Platí to pro všechny, není to jenom kvůli tobě, jo? Jasně, rozumím. Tak já se snažím nic nedělat, nějaký úplný blbosti a něco. Jsem tam mě sranda jako a... Dobrý, jdu do tohoto, do odzadu. Dobrý, tak my tam jdem taky, Pavlíku, nebo jo, máš něco, díky, nebo vlastně. Dobrý, jdeme. Zdravím. Nazdar. Čus. Zdravím homiku, Šakale, Krišpíne. Čau. Dražáku. Pocitiva, prosím, nedívejte to. Oči, co proveď zase? Ne, nikdo nic. Já jsem dneska unavený, já to mám plný zuby a já chci dost, tak jestli je zůstřed. Dneska se mu nepočítejte, já prostě si budu teď. Pohodě, Pavle, jasně. Čus rány. Čau ptáku. Nazdar. Jinak pro všechny, vzal jsem ty dva hráče, Rasta a ještě jednoho. A dva jsem vyhodil. Koho jsi vyhodil? No, myslím z přivášek, ne z klamu. A Béna jsem ti psal, co on mi psal, ten, co měl těch 20 000 bitev. Kdyby jsi k nám šel, tak nevím, jestli jsi vzal nebo ne. To už u nás. Jo, dobré. Dokonce skočil i do toho do chatu, do panovýho, ale když jsem si je chtěl vzít do normální do chaty, tak prostě mi zmizeli, jo. Oba dva hráči, co jsem vzal. Až tady budou kluci týhle, tak mu taky mi vysvětlete co a já teda a... Tak já si můžu dělat v klidu. Já si můžu dívat, kdo to je. Podívat se můžeš, jeden je Rasta a druhý je na kr. Kardis? Jo, Kardis, ano. A Kardis ho mi nemusí vysvětlovat, prostě jsem se hraný ještě z Max. No, přijde ještě ten Daniel 81, toho si vyhodl nebo ne? Nikola, Pohodě, Křivášku, ale až do pozici... Jsem mluvil, že to doletěš domů. Filipáci. Dobré, pohodě, děkuji. Čet. Jsem se polahal na výškách včera, sorry.
Nazar, já mám tarku. Vlaku, tu vlaku nezastavujte, vlatím čus. Ahoj, pane. Ať jsou ty nálety. Že znova? Já jsem neposlouchal. Jo, návrhu a nálety. Trcíčku, když tak já nevím, jestli je dost lidí, tak po 6 hodině dáme osmičky, jo? Ok, dobře. Azar, trcíček. Azar. Tak ale, nehom tu berušku, kurva, a dej tam hráček. Počítaj tečky, jestli má všechny. Ale jedna ještě... Tak to znamená... Jestli jedna tečka chybí, tak to znamená, že už nejseš na prvním místě, ale na druhým, vole. No ne, já jí dodám, neboj. Chyba bude hned tečka. Bíbelem, sekl jsem bíblečko, poslouchejte z Holy Spell Žimova z náměstí. A, pán Žimov. Pán Žimov. Tak, pane. Jambo, Leka a Stravenka. Si pohlídejte na tu stranu, tady zůstane u toho kopečka. Tady budete, co se stále se srpo, zpěti budete stát. My ten zbytek budeme tady, tady schovaný, já budu se spolu někam. Nejdo může se mnou, třeba Hanza. Ale máme Veku, Veka tam pojede na spod, já pojedu s ní. Zbytek si vlastně se mnou. No, my. Tady zůstaňte za tím kopečkem, Kařáku, pojď za mnou, pojedeme sem na spot. Mají dva čežáky, počítám, že ty budou to na balkoně, nebo pojedou levou stranu. Lajko vypnu. Toho se nebo. Možná se jede nějaký malý. Bojím. Hanzi, 11, jedna hodina, dva tam jsou. Mám tady... Jojko. Tak o tom ne... Ale, čeká ti to. Dobře. Nasvěd mi to, Jojko, znova, Mikulas. Jo, okej. Okay. Jako počkej na mě, ona byde Kromvel, byde nahoru, možná i ten druhý. A mě je Kromvelíček na 10. hodině. Nevíme jich hodně. Mážoš, Kubo. Ale posouvá se, počkej. Hodně nemá je. To musíme. Dobrý. IMX. Pod náma je IMXo, jo? Hanzi. Sakra. Já jsem vlastně jenom hejbu, víš, aby neposlal nálety. No, Evi. Tak ho zkusíme to vyrušit. Asi ne. Pojď na pojď, neboj se. Nikolas jde domů. Nejsem na Skype, streamujem. Nikola, proč jsi byl Pražáku nedělal? Že střílí Goldy? Dobré.
Čau. Super, marmeláry nás rozsekají v červené. Hele, jedu vám toho, zprava pojede Kromvel na střelově a se plný. Vysvětte se když tak na ně teď a pomůžte tady tomu škubímu s tím, s tímhle s tím. Normálně na něm lítněte ve tře. Máme čumí, oj, Kromvel. Tak kluci jedou za tebou, oni ti pomůžou. Na toho mixu, na toho Kromvela se vykašlete, bude půjde náket domů a bude dozadat. Na mě musíte tyhle dva tady zvládnout. Omre, tam z té strany taky, tam je Kronval někde. Je! Jo. Je. Tady někde bude nahoře. Jo jo, přesně tak. Ty vole, když bude jeden, tak se nás tam nerozá. Tam je, tam je. No dobrý, ale Škubálka tam rozstřílí. Dej ho dolů, homi. Tak Nikola, si jsem mrtvej, prosím tě, buď sticha. Jo, už jsem ti to říkal předevčírem, jseš mrtvej, nemluvíš. Já se snažím jenom poradit, bože, neříkám nic. Tady budeme důstojník, což jsem já jim radím, buď klidu. Dobře. Teď už je to jedno, kluci, první bitva nevadí, ale to... Ještě jsem ho dostal, tyho. Dobrý, jo. Jo, dobrý, homi. Čau. Šašky. Pušťa. O, ven má ty šašky. Jseš básník, homi. Já jsem si zapomněl koupit pečeť. Házi, máš za prvou komunikaci. Kluci, udává to následovně. Zatrpíme se tady na HD9, B9.
tady zůstaneme mezi těma barakama. Nechci nikoho vidět nahoře, jo? Aby vás nerozsvítili, necháme si je sjet dolů, oni rychle nebudou pracovat na vás. Až sjedou dolů, pustíme se do nich, tady zůstaneme. Nikolasi, a ty jak budeš tady v té uličce, tak se drž na levý straně, protože když budeš napravit, tak kdyby nám jeli voce, tak tě můžou střílet. No a nechceš někoho nechat, jo, nechceš někoho nechat blíž k nádraží? Nemusí. Musí ho blíknem, ale pak se vrátíme, to je v pohodě. Že to je, dostanou se do okýnek a je to v pejrdivý. Kale, cítíš, jak tam máte do okýnek nepůjde, ty budou tady v ulici a to je pro nás priorita, je tady rozebrat. A pak zbytek si rozebereme. Nehledě na to momentu. Nehybat se, aby vás nespotlí. Zůstaňte stát na místě. No ale ty jsou k dispozici. Všechno bude fajn. Jsem teda zvědavý, odkud půjdu. Jestli bych se ti trefil přímo do hlavně, Škuby, co? Celou dobu tím jezdím do hlavně. Ticho. Lidi kluci, oni přijedou. Nebejte se, zdejte, počkáme si. Čtvrt na 11, tady jsou hodiny. No, i kam pýtá. Nevadí vám. Nazdar Darkseid, vítej. Ako sa máme?
při nejhorším bude remi. Máme čas. Oni vyjedou. Já to hrát, oni vyjedou, počkejte. Toho čekání jsem už spapinkal půlku bábovky. To papinkuj celou. A nerozdělí se, čau. Čau. A jako desert si dám cigarice chleba se zekličkama. No víš to. A ostříka si jde jako desert. Vrrr. Brum brum. Ching ching. Kuku. Dobře, Pražák, dobře. Myslím si, že mezi nás zapadne. Jo, to bude už. Ne, koukali jste ten na toho, na tu syn Slavy, bo on teda žije to dneska na... Díval jsem se, díval. Je to, že jsem se všechno vypadá. Já nevím, vlastně to nesleduju. Krát. Nevím, proč jsem dále začal. Začal jsem vodku. Skáve 4.8 na 982. Hm. A máš každý tam zvlášť, vole. S 34 mi chybí, já nevím, to co mám teď v tom. Asi nějaký 25 by tebe odehrát, abych se dostal do hodnocení. Od kolika to tam počítají? Od 1000 a od kolika šakale? Ale furt. Tam je zlomu servu. Já chybí ještě 44 bitev, no. To máš za chvilku, homi. A co máš seš tu? Tak co kluci, měrem na ně? No, tu už je pozdravé. Já se na ně vypravit. Škoda střelivá. To je pravda. To do nudí, se pěrem. Spon to lepo, kdybyš uvidím na lece. Kuby, pozdě, já pojedu, já nasvítím a skoro zkusím zhodit. Ale, a máš to tam zezadu. Tak já s tím letem to tady projedem ten vrch. Ruisou tam, bacha. Máme také. Jo, schodí to, to jste nedouk. Nakapno. Hezky, tak jsem ho našel, dej mu na věc. Ale oni to ukepujou, chladujte to. Neokempujou. Ne, už ne. Haru na ne, vy nás chtějí rozbit. Vyzrejte na jejich cap, Cromwell zveku na jejich cap. Už mají málo času. Heraj, hehehe. 35 sekund, ale to ještě dají. Ale musí se s tou zakepnout, cinci. No, daj to. Ty vole. Kucí, dějte si vždycky na mampu a na čas, ty vole, jo. Asi mi nedalo pás. To nedáme. Žíti. Oni jsou schovaný, vole. No. Jemu to skurvený jenko, ty vole. Aj, máš nový Ryzen? 4.7.9 si mal? Tak je to skok, jasné, Ryzen sú nové a je tam iná technológia. A je tam skok. Pozeral som oproti, ja zajtra mi dojde 4... počkaj, ne. Jak to je?
6-3-7. 6-3-7, ne, 7. Já to vidím na hodinu, to na osmičky a pozvám další pozvánky. Je doba povinná, tak ať koukaj makakle. Jo, okej, okay, škuba. Já jsem pro. Asi budu zatím zapálit, jo? Jo, já si zapálím, ne? Takže je to Ryzen, počkej, hned ti poviem ten... Tyhle ty znamení jebali, viď? A kdybychom ještě chvilku počkali, tak bychom to myslím, že ostřílali. A kdybychom nevěděli, protože já jsem měl dohled až na to, jak je to na silnice od nadraží, jak je to vykonstruovaný, to C-čko takový. Tak tam jsem měl dohled a je divný, že jsem měl rozpít. 8-3-7. Víš co, kdyby nejeli ti dva na ten těk, tak to je hrány, stačí, kdyby se jeden schoval. 8-3-7-10. Máš to zhazovali. A bolo to merané. Ne, bylo by to mizer, a to je jedno. A ty máš, okay, čo si písal? 1700 quickscore. To bolo to 1600, tuším, alebo 1700, tiež tuším, neviem. Čo mám tie osmičky, ale... Ale potrebujem to kvôli streamovaniu, ten procesor, lebo... I na to maká. 300 není tak... Bohvia. Ale ináč naozaj dobre sú tie Ryzeny a v niektorých veciach naozaj prekonávajú Intel. No ja to balím, osmičku nemám. Ček, budeš si dať i šesku, ako jedna šeska bude, ne, pod seba, ne? Jak to, že nemáš osmičku? Nemám, měl jsem, prodal jsem. Dám si chvilku pauzu. Tak ty vole, tohle se neprodává, 6, 8, 10 se neprodává. Jasný, to jsem ještě nevěděl. Nemo, lebo čak tento stojí... A mě ty si měl měl dost přátel. 20 euro, sami zdá, tento. Že? Tam Ryzen, bo... Ty si měl měl dost přátel. Nevím teraz, ale vím, že... Tak zdá, zase mi ti u toho otázku. 130 euro. Přijde to jas. Proč? To. Keby to vydalo, já jsem vyrazil toho, dáme kose. Na Ryzen jsem potřeboval zase dosku, nové rámky, chápeš? Mm-hmm. To je na prd. No vidím, že jsi to svítil bílo. Ale tady mi svítí zeleně. Ryzen je do pětice. A když to ruku na to, mám taky zeleně. Dopřátka, tak tam mám to. No, bílo. Barvo slepý. Já vím, že to nestojí o toľko moc, ale novú dosku. A nebo zase mrdá vodku. A nové pamäte. Divo. Takže tak. Niečo späť, Darky. Já si teda zmizmu to lepko. Ale a to už to svítí normálně, vole, už jste zase přátelí. Tak to blbne vodku. Artillery jste si dělal snad prděl, ne? Tvrdý ignor. Ty už máš jiný tam místo toho PZ-ka. Já mám. Nebo těžáka nebo lajta. Čusek. Čus. Arzár Kardis. Ale Kardis, vítám tě u nás klanu, my se známe, že ještě dřívějšího klanu, ale rychle vysvětlím ti pravidla, které tady máme. Nejsou žádný. To je dobrý, no. Od 6 hodin od večera do 8 hodin jsou povinný prostě odřady. Když ti přijde pozvánka do odřadu tuhle dobu, tak musíš ji přijmout a musíš do toho odřadu skočit. Pokud ale tam nebude místo, jedeš zpátky na publik, jdeš si expit. Pokud by si potřeboval expit, nemůžeš jít do odřadu, tak omluvit se stačí. Když nebudeš v bitvě, budeš mít zaplý počítač, nebudeš u něj, do klanového chatu napiš AFK. Jasný. Už jsem mi všechno psal.
Během bitvy nemluvit prostě, to se teď tady rozmohlo docela, což chceme zarazit. Nepsat protihráčům na publiku z prostý nadávky a takovýhle prostě, jo. Zbytečně, jo, nechci kalitelce. Tak to je zhruba, no, zhruba všude stejný. A nic se známe, jo, to známe. Jistě. Dobrý, co po mně chceš? Asi něco těžkýho, viď? Aktor. Co jsi říkal, co pro mě čekal ještě jednou? Potřebuju dva lighty. Jestli máš lighta, tak si ho mám. No Daniel, že až jíte o půl tam. Takže jaký bude nejhůř, můžu si vzít toho škorpíka, ale má taky docela dobrý dosvěcování. Jo, sliku, ale stačí mi asi. Čakám, čekám do 20, vole, pak na ferovku vyhodím, vole, dva hráče, vole, srát mě nebudou, vole. Koliko si dal za Ryzena? Udělám ale Pražák nemá osmičku, dárky. Ten vocem vyskočil, že nemá osmičku. Za to. Máš na mysli asi artillery, že? Artillery tam bude jako první a jako druhýho si udělám entendiky dva špalíky, jo. Jiné to je traxiček, pochopně traxiček má u mě dva černý puntíky, jo, mám tady napsané, už mám na dva černý puntíky, tak jestli dneska nepůjde, on to dělal normálně, že do řadu nechodí. Díži. Tak jestli nedorazí teďka do Poznav ty legionáře. Nevím, já ne. Já se tam do Poznav ty legionáře. Já taky ne. Já jsem to byl, Škubo. Nikolasi, v době povinný se prostě nepozývají hráče, prostě legionáři. Je nás tady dost klanových, koukám, že Vinetu skočil do bitvy, takže Vinetu zmrdat, vole, jo? Dobrý. Kluci, sorry, ale máme klanový, jo, Kingsley, Prostfox. Jo, pohoda. Jenom pokud se si mi funguje to dobrý, tak jsem si už nacvakal i myšičku zase na vás, je to dobrý, můžeme jít. Já ať máte prázdná ruce, potřebujete, tak potom dáte vědět. Dobře, rozumím se. To jo, v kláně nejsem, okay. Takže tak můžete vám na chvilku zavolat a potom kliknout, tak. Daj si přihlášku. Teď chceš tam dokonit, daj si přihlášku. No já jsem to polka nehrál z toho, že mi vlastně praště blesk, jsou se ve strech a padl mi komp, takže asi tak. Takže nevím, v jakom kole jsem to platím. Takže já si tě dám do přátel a tak. No, to já zatím poznám ten klan. No, komp mi. Tak zatím. Čus, a čau. Ahoj. Ale my jsme díky, ale jsme plný. Nazdárek, má režim. Čakala, ne? No, nazdárek. Uvidíme, tu asi udělej čárku, jo? Má první výstrahu. Kdo je Traxiček? Ne, Vinetu. Za to, že skočil do publiku, vole. Jako výstrahu? Žádná výstraha, černý puntík mu normálně. No, normálně černý puntík, vole. Nazdár, dal jsem mu první puntík, má první výstrahu, vole. Bude druhá, třetí letí, vole, nezájem. Tři puntíky a dost, jo? Tři puntíky a letí, vole. Protože kdyby aspoň něco kvákli do pančetu, vole. Je tam Dufinátor, ten je asi AFK, zámečník je AFK, prasečák, nebo pražák, ten má osmičku, dobrý. Artillery, ten se vůbec nepřipojuje. Trexíček, ten radši odešel, vole, a Vinetu skočil do publiku, vole. Ahoj, bubatko. Papučky. Něco? Počkej, dáči zamítli. Jo, a byl odmítl. Vy jste ten do klanu berem. To je jako buď klidu. Už mi přišlo pozvánku, nebo ho už, ne, už mi přišlo odmítnutí, já jsem pozvánku posílal, bylo zamítnuto. Tak jdi do prle, šakálku. Počkej, ale to bych za to musel mít. Ale počkej, já nejsem vole výkonný důstojník, abych toto mohl rozhodovat. Každopádně, kdybych tu pozvánku já viděl, tak to akceptuju, vole. Dočkej, já ti vám nevím. Čotku.
No, vidím, máš tam pozvánku. Mníšek mě vyhodil. Já vím, že tě nemůže vyhodit. Co? Ten tě nemůže vyhodit. To od nás, sestr. Je výkonej. Dobře, a u nás ti to zamít, kdo nevíš? Kulíšek. Já myslím, že pár... Počkejš, ale Kulíšek, to bylo ještě, to ještě bylo za Maxu, ne? Podí, jo. On je teďkom CST. Tam byl Winston, a teď je bez klanu, že jo? Aha, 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 tak to jo. Dobrý, s Winston jsem hrál párkrát, takže Homer, ty jsi mu to poslal a kdyby zámečný něco prskal, tak je to na mě, jo? Winston, máš to tam, takže jestli může přijmout, taky přijme, jo? Já mám ještě dva bojů. Opni na to, jo, kdyby náhodou, tak ti to pošlu znovu. A Pajovi napíšu. Instant, kdyby byl nějaký problém, píš Akalovi nebo napiš mě, jo. Takže buď v klidu, já jsem s tebou hrával, takže nemám s tebou problém, dobré, jo, díky, takže díky, kdyby díky. Něco, píš mě nebo Šakalovi. Jo, já ještě uvidíme, budu mě chce zpátky, ale nevím, uvidíme, jak to dopadne. Jak to je s rozhodnutí na tobě, tak jedem kluci, jedem. Tak jo, zatím, kdyby někdo chyběl později. No, čest, čest. Tak. Myslím, čau, když tak to já tě pozvu. Čau, čau. Čau, čau. Tak. Hlásí kohlás jako dvere privdy, prosím tě. No, děkuji. A mně to tu ukazuje normálně, tak si daj F5 dárky, lebo mě pozerám na druhém monitore a jde to normálně. Keby to bolo u mňa, tak poviem OK, že to seká, ale ide to v pohode u mňa, tak neviem. Dobrá, kam chceš počít? Když si zlajtám a pojedete někam dole na kopeček na Svítidia, sem do prostřed, pět těžáků pojede sem, zbytek pojede s ním a tady je po kopeček. Dobře, jdu hrát. Jdu na bou. Jdu za oslíkem. Já taky. Já udělám to vylitný, ale pasivní sport, nebo jenom to blikný a stáhně s... Kolik nás má? Na levou. Dobrá, už jen doprava. Je vás tam 6 za mnou. No, musíme až nárad, aby jsme to pokryli. Dobře. Tady se nechá střelit do kopeče. Tefe, jedu za tebou teda. Těžáci jedou... Jedou ke kameni. Dobrá, je jich tam 5, vás je taky. Já potřebuji tady pomoct letom s těma středák. No jo, vracím se zpátky na druhou stranu. Oslíku vždycky si řekneme a soustřelí. Máme silná děla. Objekt to nevidím. Už tam A co je, dofud o mě neví. Už ho mě vidět. Mě to jde, aha. Uvidím. Ale kecafon tu je. Jo, kecafon je.
Musíme ty dva na tom hradě rozbít. Než se k tím dostane pro... Objekt se zleva. O kurva. A vím, jo? Beruško. Bacha, bacha, ještě 112. Ještě škoda. Ovečko, na ovečko na pásech. Proč jak jedí? Ajajaj. Ale pojďte kutí. Pojďte, já tu držíme dva tanky, ty. Počkej, dole. Ty má to... Ajzlík. Počkej, dole. To píčiš, ko... Zase kávole, to je šílený, bo. Pacha, tak dole, dole, dole. Máš tu tu objekta. Hezký, škorpík, kde jí půl doprodala z levý strany. To vekačko. Já si to seká, vole, to se nedá dát, vole. Ještě 112. Bacha, to je ten Evo. Já jsem nabitej, dobré. Sorry, mě se to seká, ty vole, já mám 10 FPSek. 112 na ranu a Jony to zostal na ranu, do prčic. Beruško, dodělejte tu 112, to už dáte. Homer si to do... Homer, čekal si to do vyzeší, Mikolas, jo? Radí jo. Pouze jenom bojovej důstojník. Jo. Je to vždycky, ona uchodí, prostě to je zlík. Nabím! Já tak ještě... Beruško, jed na ně až z druhé strany. Z druhé Homer, strany. Musíš vyjet první. Vyjet na ně jako první, kurva. Bacha nahoře, CDCčko. Ta korpona před sebou. Ale dobrý. Šakala, kdybyste mi to sekalo v tuhle bitvu, jo, tak já si prohodně s Maďasem Noťástem, jste nějak XP 2G3, takže si když tak vezmu jeho Noťas, jo. Pohodě. Počkej,
Kardy si ty jsi mě teďko nastavoval, jsi tam zbytečně viděl, zbytečně jsem zařval. A pak mě hoce rozsudil škorpík, vole. To nevím, no hlavně u mě bylo divný, že každou mi propálil ten, jo, Patriot. Ta ne Patriot, pilot. Ono hlavně jde o to, že já jsem první ranou dostal motor a pásy. Jo, a pak jsem ještě najel. Ale to bylo zbytečné. No, ne, to... první. No, naraz. Takže jsem asi jenom prdnul do toho objekta, protože to už byl nehybný tank. Dobrá, takže hledím, pojedu sem na tu stranu, tam to sportovat. Já tady s váma jsem zůstane ještě jeden těžák a zbytek je to moje klasiku na kontiku. Teda tady už to bylo. Jo, pojďme. Já mám tu kále 4, já tomu říkám školní autobus, ono je to dobrý tak, ale je to hrozně pomalý. Ale Jesse tu je. No, ale dobré. No, jsem si těším, až tady. Když mi bylo bytu, jsem říkal, že tady je ukryt. No, ano. Korpík. Ne. Vem už jedni. Ještě má letá mají ve svít. Jo, to mám plánu. Ty vole, Skorpík nebo někdo pálí do píči, odkud? Škorpion se rozsvítil, už se jich rozsvítil, škorpion. Já nevím. Já nevím. Já mám úplně na kraj dovedu. Takže si ty zjistavě tě zapostal. Ty píčo vole, tak mi dostal škorpion ty vole. Já to mrdám ty vole, oni vole vylezou na sekundu a hned tě propálí za jízdy ty vole. Takovýhle zmrdy miluju ty vole. Půjde dávám zadek, pojďme, jedeme. Já objedu. Hele, hele, mám tak to VZO a budu do kausa, vylítli ty lightky. Večko napřili a dostal jsem ještě. Ale já mám super těžko proti co. Pak se zezadu vám pojede. Už mě střelí VZO zezadu. Já mám tady bacha to VZO, co je tady tak gore.
kurva, přebíjím. Ty vám vyjdu, jo, to bude. A já jsem byl v prdeli. Hlídej to FVčko s tím VZT-om, o Bulldoga se postarám, jo? Dobře. Kurník. Jo, já jsem vezme. Já vím, já jsem vezme. No mě ten Bulldog. Já musím obejít, on se jde dolů. Sink FVčko. Ach, šuli mě střílej goldama, no, tak si střílej. No, to střílejší. No, VZ-ko střílí goldy. No, všichni střílej goldama. A ne, co to je, vole, všichni goldama, vole, debilové. Já ho netrafil. Ne. Minus. Kde by mi bude? Počkou mě reverze toho, já ne. Hezky si mě tady točil, já nejpomalejší tam. Tam byla moje chyba, já jsem tam nedokázal udržet ty dva, já jsem nacinkal 2,5 a to skončilo tady. Aspoň, že tak. To veze, to je tam na tom kopci, ne? Si dělej prdel, ne? Oni ti obsazují. No teď se rozsvítíš. Jo, jinak... On je na tebe zamířený, i když je za kopcem, on jenom vykoukne a ta střela tě přesně trefí. Tady malé. Jo, to mají ty mody, no. Už je to v pohodě. Procesor je na 40, na 50. Nemáte někdo lajta, kdo by se vzal místo mě lajta? No, to není úplně můj pravý šálek kávy. Tak já si vemu. Dík. Spoj černou botičku. Bože, jaký mám nasadit škorpíka? Poslíku, klidně si ho tam dej, já si vemu lighta taky, budeme mít 3 lighty. Taká V4 je pomalá do toho odřadu, to je prdeli. Ono je to do týmovky, dobrý, že to je tvrdý, ale do odřadu je to pomalý. Tak, a U4 bylo na ten malý ten... Koho tam je nahoru? Bude házen na let.
Okay, tak tady je to jasný, lajčící se škorpíkem jedem pravá, těžáci se postavili o levou stranu. My jedeme tudy. Tak ale po týdne budu potřebovat tak 4 minuty po celu prohodit jen na čase. Jo jo. Jasný, dáme kouřovou. Já mám 10 FPS, to se nedá hrát, ty vole, musím si zvyknout na čase. Čuhu, já mám 9, a hraju. Ale to mám 50. Si máte mi to skočí na 20, 30, 30 FPS, vy se nedostanou skolu na čase. Ale jo, to musíš na to zvyknout. Jo, nechá se to. Ale nesmím mi skočit ping, jak mi skočí ping na 200, tak jsem prd... Ale stáhněte se s nima. Zbytečně se tam s nima neperte. Počkej, Kubi je tam sám, tyhle. Dobrý, já to stáhnu. A Sliku, ty taky. Ale já tak jen zpátky. Co je překvapit a vlítnout na cap? Asi myslím taky. Když už jste znamenáte těch pět těžáků. Ne, tak já to vrátím. Vole, znova pásí ty vole, kunda jedna za strana, vole, zajízdi ty vole. Hele, tak ty rychlý ty strojky vlítnou na cap, já se stoupnu před ně a budu dělat cíl. A už to dva točí. Tak ale pětka, tě zkusím na sebe navákat. Ta hodně vydrží. Vole, jasně, všichni! Já neříkám, že všichni, jo. To. Ivan, vyběžte na cap, já to točím před cap. Já se pokusím je podrzdit. Bacha, jsem pro... Máš já ho neprobím tím ty vole, ty 28. Já jdu prohodit tím, no ťa se bo. Víkto, proťák, pilot, vole, všechno. Taky tak. No, lovo, ty vole, to si děláte prdel. Ještě jsem těsně, ten nálet. Já jsem musím dovolit, šakale, já jsem musím dovolit. Bacha, bude se tu hnát ten... Šakale, já se musím odpojit, tak mě pak pozveš, jo? Jo, jo, v pohodě. Jasně. Škorpík, na druhé straně. Tyhle tě mohl dát škorpion milici. Jo a pilot mě střílí přes co, vole? Přes barák. Aha. Pilot přes kopce, přes všechno, vole, ty si neberou sem. Asi tak. Jsou to kšanky, vole. Ne, hovno, mrtvý maďarský. Takže kouřové, jo? Tam nejsi tu Hanzi, tam tě rozstřílí to, že je zbytečný. Okay. Samozřejmě jsme měli módy, vole. Na veku jsem to házel, na led, jen jsem to tam dal. A už uhnul, hajzl. A to tam ještě i předtím stálo jakou dobu, co jsem si všiml na té minimapě. Hele, to je v pohodě. Já dostal munici hned první ranou, že jo? No to asi jako, já jsem tam potom ujížděl, to je, on se tam točil furt dokola, aby to tam spotil tomu, kdo to tam byl, Nikolasovi. Já něco viděl, najednou mrd CDCčko za plný palby, pás, opravím pás, hnedka mrd znova CDCčko a pak pilot, jo. Ta pilot a Viktorka. Karvi, jsi to dostal na jednu ranu, ne? No, ne, munici, přímo zepředu na dělo.
byl aspoň na dvě rány, že by mi první ránou pokurvil munice a druhou mě vypnul. Ale hned první rána na dělo, nazdar. V životě jsem, no takhle, 8x 10 KV 4 ze předu škorpionem dingnu, klasickým APčkem. Hmm. Munici. Ano. Jestli neměl takový hezký mod, jmenuje se to Aimbot. No jo. Ten se nezačal minulé. Ten za člověka hezky míří rovno na moduly. Úplně, ale úplně přesně, jo. Ale výpoty to samý. Jo, tak to jsem přesně zažil. Hráli jsme tehdy Elhavu. Já jsem vykoukoval se škorpionem a frčil tam AMX-CDC na 520 metrů, jenom přesně, za jízdy. On v plné rychlosti. To je právě, že to. Jako jo, sice Tardis, prosím tě, nemohu bys si to trošku stlumit, mikrofon, trošinku. To hodně, mám to hodně silný. Ale jo. Tak já se to vyberu. Tak to, ale to sice jsem viděl jako zase ještě zase jiný video, jako že teda jakoby moduly a tohle to všechno se nepočítá jakoby na počítači, ale na serverech vodka, ale když ten aimbot zaměří 100% na ten weak spot, že ten tank to prostřelí, a nebo na ty moduly, tak už je jasný, co už dopočítá server, že jo, zásah. Jak mě slyšíte teď? Dobrý. Jo, paráda. Jo, fajn, super. Mně to možná předtím nepřišlo, protože jak já jsem Kamile vezu do nějaký výcvikovky, tak tam to bude všichni přebustěný, takže moje uši už to umějí stlumit trochu. A homí, u tebe slyším jenom myšku. Já vidíš to. A tu televizi, nebo co to mají vzadu puštěný? Televizi. To říkám. Máte dobrý, když jsme byli se Šakalem v Maxu, tak tam byl jeden a ten měl místo počítače vysavač. Ten vždycky zapnul mikrofon, tak to bylo No počkej, já tě uvedu. Kadisu, já tě uvedu, vole, z toho, z omlu. Solider je tady u nás. To si děláš pro ne? To jsem měl dřív, než jsem poslal. Ne, dělám, ale už pohodě mikrofon, ale už to naučí. O to nejde, ale už to naučil jezdit mimo vodu. On si furt hraje na ponorky, jako jo, nepochopil, že tank jako jezdí po pevný jako zemi, jako jo, on je furt ponorka. My jsme začali Arnberg, jo, 15. sekunda, Solider se utopil, že jo, protože 5 sekund mu trvalo, než tam dojel. Jo, jedeme opatství, říkáme, všichni pojedeme doleva, ne, Solider letí doprava k vodě a samozřejmě nevybral zatáčku a utopil se, že jo. Tam už tohle hraničilo s demencí, jako jo, to jeho chování. Já si jezdím testňák, common test, a tam je jeden hráč, tak teď poslední dobou tam potkávám celkem často v těch výcvikovkách. A to je taky, pustí mikra, jako to je, vysavač. Počítač to nezvládá uchladit ani náhodou. Víš co, jako ale to jeho topení, jako kdyby to bylo občas, ale když hraješ pětkrát za sebou mapu, kde je voda a on si ti pětkrát utopí. My jsme byli úplně nadšený, když on měl telefon a musela za něj hrát ta přítelkyně. To byla konečně bitva, kdy on se neutopil. jako přiznám se, mně se to taky povedlo. Každému se to povede. Ale mně se to třeba povedlo i jednou, to já jsem si jel, říkám si, tady to projedu, pojedu jim dozad a najednou z ničeho nic se mi to lagne a já zjistím, že se koupu. To je taky vždycky nebo. Jeli tam kafe. A nebo když se to kouší, a jenom chci lehce popojet u vody. Abych na ten tank viděl a najednou se mi to odsekne a já hraju ponorku, tak si říkám, dobrý. Kdo se stále, že neutopil, tak to nehrál. Víš, co si říkám, Šakale? Jestli mám Danielovi říct, že tady Solidér, nebo si mám to překvapení nechat až pro něj. Tak si to pro něj. Ale nemu to. Víš, to takovou trošku jako to, ale takovou pro nás vtipnou, pro nás všechny ostatní, že jo.
Hele, já si stejně myslím, že jsou lidé, se tady dlouho neuře, protože za první Škubí ho vzal na zkoušku. A on tady asi měsíc za půl nebyl, teď tady byl asi dvakrát za týden. A pak zase nic, že? Takže z Maxu se nic nezměnilo. U něho. Solidares, ten má, ten je v seznamu na výhoz. Na Pájovo klikání. Jinak vy noví, co jste tady, jako jo, každopádně vás vítám. Každý pondělí se většinou dělá porada a tam si můžete říct svý nějaký připomínky. A jinak koncem září, no, tenhle týden asi ne, ale příští týden proběhne taková trošku větší čistka neaktivních hráčů, jo. Tak jenom abyste se nelekli, že nás v klanu teďka bude třeba 80, pak nás třeba zbude jenom 50. No, ale to je dobře. Pochopitelně nových se to netýká, prozatím. Já bych navrhl vyhodit Čakala. Každý se zvykne z Maxu, ale já jsem tam vyhazoval 30 hráčů za měsíc. Já bych navrhl vyhodit Čakala, jen tak preventivně. Z Maxu taky vyhodili, ani nevím proč. Já to vím. Já to vím taky, že jo, ale tam prostě tam bylo takový tří až pětidenní zemětřesení, jako jo. Tam vlastně odešli všichni, co hráli obřady, anebo byli vyhozeni a zůstali tam veškerý ty, no, ostatní. Lámy. To si řek ty, já řek ostatní. Ale nezvím. Šakala je beruška, už kafe má, tak jí přestan obtěžovat a je tam kde hrát. On mě neodpíťuje, že je, on papá. Je vlastně Šakala jediný, jakoby, kdo se s kým se mi nejlíp hrál, kdo zůstal v Maxu, tak je Vojta Josef. Nebo Josef je, nebo jak on se jmenoval. Ten byl dobrý, ten byl, že jako něco umí. A proč jsem byl vás? Klipu, já jsem byl vyhozený z klanu. No ty jsi byl vyhozený, protože jsi Šakal, že jo? Ale bys měl mít třeba jako typu, jsem píča, odešla Týna. Tam to udělala Týna. Tam si na nás střelil. Tu vás to rozjela Týna, vole, ale to umí. Ne. Týna odešla kvůli Josefovi, ona mi psala do chatu, my jsme byli vzadu, že umečně stojí vzadu, že nechce hrát. Jenom ze zadu dorážel tanky. Josefovi jsem to psal, tam mi říkal, no co vypnul jsem dva tanky a měl nastřelenou 400. Já tam byl sám proti dvou stíhačům, proti mě RM-ko ještě jetgačko nějaký. A on stál a nepomohl mi, víš co. A dobrý, to bylo jednou, po druhý, po třetí, pak jsem se nasral, vole, tak jsem ho zmrdal. Vzal jsem je všichni vole, do výcvikové porady na poradu, zmrdal jsem je všechny. No a Maximovi se to nelíbilo, že u toho nebylo. A proto mě vyhodil z klanu. Mě strašně překvapilo, jak on furt hrál s tou KV85. Jo? On nic, já si stál si zavu. Buď si vzal KV85, nebo Ojko, ještě lepší. Buď si to? Bitvě, jo? Jo. My jsme mu nastřelili tanky a on si dělal ze zadu kýly. Tak, co mají? Já můžu jim to načít, tak kurva. Lajtku, UDES, dva středáky. No, to udělal se kde, co mám dělat? Oni zletí a škorpek jede mají levo, zbytek město. Hele, to AMX 50, to už je ta patvora se zásobníkem, to už má zásobník. Jo. To měl od začátku zásobník. Ne, tak já právě, protože M449 myslím, že nemá, že jo? To ne, pár kilo má. I 520 a i 500. No jasně, pak už nahoře, nahoru to mají všichni. Máme tady pár kilo. Tady máme tři těžá. Už se přesouváme do té ulice.
A já vám udělám trošku zeď, já vydržím. No a pojďte, pojďte přeze mě. Jasně! Dobrý, já to vydržím, jen do mě, hoši. Obyk na páse. Kurva, nálep vyčerpal. Podívej, já vidím, já jsem dostal taky, ty vole. Jasné, morče. Volde na mě. Hlavně se neposouvají, nebo mě to umě. Ještě pásy mám, víš? Čtyřka. No, to už bylo hodně, už přece on 27 střel. Hoši, to je zlata na mě, to je zlata použitýho zbytečně, co neprošlo. Jeruško, pozor, levá strana. Zkus se to přes ten můj vrák nějak střílet. No, to je 34, je nastřílená. No, já vím, to je na... Ano. Zabalí všechno, vole. Každopádně v těch osmičkách jsem se trošku zdokonali, takže teďka to bude chtít, tak já nevím, týden 14 dní trpělivost, pak nám to půjde samo. Musíme se jenom sehrát. No, tak si střílel debíle, go dáma, no, když se ti chce, vole, půjdu zesrat. Ale nám ještě 27 střel a z toho je tak 22 goldů, takže v pohodě. Co chce sehrát, no? Rozcukáváme se strašně, no. No. To je to, co říkám já na poradách, že šestky nám jdou v pohodě, osmičky nám moc nejdou, protože nejsme se... Jeden tank na ránu, druhý tank na ránu. No, jsou střely, no, to je ten největší problém, nevybíráme. Teď k nám přišli nový hráči, tak musíme jenom sednout prostě.